Filipe, s odstupem jednoho dne, trošku s čistou hlavou, jak vidíš ještě ten zápas na Spartě, kde jste určitě podali dobrý výkon, body byste si nějaké zasloužili, ale bohužel to nevyšlo úplně. A jak jste říkal, tak nebyl to od nás špatný zápas. Myslím si, že jsme ho měli dobře rozjetý, vedli jsme 3-1. Samozřejmě teď je to škoda, že jsme to ztratili, ale jak jste říkal, když se na to podíváme s odstupem času, jak jsme podali dobrý výkon a teď už se soustředíme na další zápas. Ten další zápas hrajete doma v pátek s Litvínovem. Jaký je Litvínov soupeř? Tak určitě zarputili, oni se pohybují dole, takže jdou teď každý zápas o život a nechávají tam všechno, takže stejně jako my teď máme samozřejmě každý zápas důležitý, takže jak pro ně, tak pro nás bude to určitě těžký zápas a popereme se o to. Vy často zmiňujete, že důležité je držet se vlastní hry, předpokládám, že to bude platit i teď, i vzhledem k tomu, že ten zápas na Spartě herně nebyl špatný. Jo, tak to už si říkáme dlouho, když my hrajeme tu naši hru, tak se můžeme rovnat každému soupeři a důležité je, že když hrajeme to, co máme, tak se můžeme soustředit na nás a ne na soupeře, takže my se toho budeme snažit držet a uvidíme. Díky moc a budeme držet palce, ať to v pátek vyjde. Díky moc.